A... Tami? Jsi tu? Co to je? To je porno časopis. A nikdo není doma. Vlastní porn do časáky, jo. A ještě jeden, kdyby náhodou. Tak, kde začneme? No tak moment. Tohleto... Kanis, oděvy, obuv, rukavice pro práce, volný čas? Džuk. Ano, dále. Zdraví. Vy jste ředitel firmy Kalis. Ano, osobně. Co pak byste si přál? Nechystáte se náhodou v poslední době vydat časopis? Jak zabít skurvýho ředitele? Mě by se totiž zdravinka jeden hodil. Víte, pane, to je docela dobrý tip. No, co byste řekl za týden? Cože? Týden? To je moc dlouho. Já totiž potřebuju... hned teď. Oh,